brečíš, jak řete pořád na tebe zlej. Tak seber se a už si mě co dělej. Cesta je přes překážky ke hvězdám. Na gauči na tebe nic nečeká. Štěstí není jenom pro vyvolený. Pravidla nejsou všechno dovolený. Proč myslíš jenom na to, jak se zbál? Vždyť svět se točí pořád dál. A než to všechno spláchne čas, život je tvůj a ty jsi král. Ostatní můžeš se potřít, můžeš spadnout, ale nesmíš se vzdát, i když to bolí, tak musíš...